Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videjka a tohle videjko bude další gameplay z SBK 16. Jsme úplně zatím nejoblíbenější závodní hry na motorkách. Říkal jsem si, že bych mohl zkusit ten Time Attack. Ale jakou trať si vybrat? Možná si vyberu tuto. Asi určitě si vyberu tuto a... Ducati Kawasaki. Yamaha, to vypadá dobře, ne? Kawasaki, ne. Ducati taky ne. Ukaž to, moc jich tady není na výběr. Česká republika. V tom případě zůstaneme v České republice a dáme si Abrahama. Ocenil bych, kdyby tam byl Marquez. Takže to je... To BMWčko není špatná motorka. Tohle vypadá, že nejedu vůbec já. Tak asi jo. Až od teď, takže to ještě jednou dám. No, a já jedu. A tady si rovnou začnu brzdit. Je to dobrá motorka. Jsem rád, že jsem si vybral Českou republiku, ale... Nevím, nejsem si jistý, jestli... bude... dost rychlá. Jo, tak asi jo. Ale brzdy má výborné. Když tak si pak přiděláme nějakého jezdce, ale zatím myslím, že to bude dostačující na mé řidičské umění. Jo, 100% to bude dostačující. No, takže teďka je celkem dlouhá rovinka a teďka zase pohle trošku pletanc, co to, počkat, co to bylo. To nevypadá na... Absolutně nevím, jak jsem to měl vybrat, ale vypadá to, že... Možná úspěšně dojedu první kolo, ale nejsem se tím vůbec jistý. Možná na čas to nebude, ale každopádně ho dojedu. No. Pokud se mi nerozbije motorka. Je dost napad, že tento okruh ještě neznám, takže nevím, co na něj můžu očekávat. Si dělám parádičku. Ne, ještě není konec, počkat. To jsou tři kola. V tom případě jo. A mám tu můj předtím myslím teda aspoň. To jsem odlet. To vypadá horší než předtím.
No dobrý, takže teď jsem zase, no nepředěl, dobrý. Jo, předěl. Právě jsem předěl svůj bývalý čas. A teď on asi myslím, že bude jedno. Co jsem tady? Ne, nepředjedem, už mám nad ním náskok. No, dobrý. Jsme přejeli trošku přes trávu. Ale já jsem se tam před ním vracel, takže to mě hodně zpomalilo. Jo, no. Tohle mě asi celkem taky zpomalilo. Ale zdá se mi, že tam jsem vyletěl taky. Tady další. No, tak toto jsem vůbec nečekal, že tady bude zatáčka. Jak jsem mluvil, tak jsem to neměl vůbec. A ona tam byla. Aha, ale pořád jsem lepší než můj předchozí čas. Tak a právě jsem právě předal i svůj předchozí čas. Teď se kam sranda dívat se na svou předchozí stopu. Teď jsem mimochodem tady nebyl ani jednou zprávu. Ještě dost dobré oproti 15, že tam se lépe vlastně jdou smyky, že v podstatě nebrzdíte, nebo že můžete brzdit a zatáčet do smyku. To se předtím nedalo. To je myslím oproti minulému dílu hodně velký pokrok. A tady jsem se konečně zlepšil a nevyletěl. Jo, no a tady počítám, že taky jsem vyletím 100%, ale jo, jasně, takže asi jsem to neměl brát takovou okolikou, že teď jsem si hodně nabral čas. Opravdu hodně. A teď jsem zase dohnal a dokonce předjel. Takže dobrý, se není dobrý, protože jsem zase vyjel, ale už ne tak moc. Dáme si ještě na jeden závod a pak to videjko ukončím. Dáme si Quick Race a nebo šampionát. Dáme šampionát, já jsem vám minule slíbil, že ten šampionát dokončíme. Jo. Takže si dáme ten šampionát. Doufám, že mé BMW na to bude stačit. Výborně, takže jsme úplně na tom samém mokru jako předtím. Ne, nejsme. Pardon, omlouvám se. Myslím, že teď jsem započal kvalifikaci, která asi nedopadne moc dobře, protože má... Počkat, já už nemám BMWčko. Aha, takže... Právě jsem dostal... svou starou motorku. Tady už radši brzdím předem. Jo, jasně. No. Přesto se jenom
ale jenom co tam se teďka objevá, co se neudí. No, takže držet to pod plynem tady nebylo moc dobré. Tady jsem zase vyjel, tyjo, no, toto nedopadlo dobře. V žádném případě, nepředal jsem ještě vůbec nikoho. Naopak zatím předjíždí všichni mě. Šup, tady si to projedem takto hezky. Duknu na to, neduknu, dobře. Tady uděláme to samé. Tady se dodá tak maximálně krokem ty zatáčky. Toto možná můžu trošku říznout. Trošinku, ale tady je zase ostrá, takže zabrzdit. Možná brzdí moc brzo. Aspoň už nevyjíždím teďka. Že vím, co od té trati už můžu čekat. No a možná i předjedem tady tohoto přede mnou. Když se budu opravdu hodně snažit, jakože chci. Předjel nás něco, nevím, co to bylo značku, ale my ho předjedeme zpátky, doufám. Tak ne. I když jo, předjedu ho. A mě nemá. Možná má. Ale jenom malinko. Hop. Tady to takto hezky stočím. A jedu. Ty zatáčky jdou plynulej, než já, takže je to pro mě zdržení, že musím takto brzdit a tím se zpomalovat. Ale dobré, jsem už říkal, že to jde to hodně do smyku. Nejsem si úplně, jo? Dostal jsem se do toho šampionátu, nebo ne? Tak dáme ještě jeden závod. Ale pak už to opravdu končím. Jestli to teda nebude zase kvalifikace, to by mě trošku naštvalo. Kdyby to byla kvalifikace. Doufám, že už to bude ten plnohodnotný závod, kde bude 24 soutěžících motorek. Ano, je to plnohodnotný závod. Tady hnedka první zatáčka. Cože? Jsem nečekal, že hned první zatáčku, tak to pokašlu. Když to řeknu slušně.
Jedu. A tady si přibrzdím. Dost. Tak. A teďka si se vrátím. Teď. Tak. Zařadit. Ano. Tohle jsem přesně nechtěla, aby se stalo. Protože teď mě nabral někdo. Půjdu ze zadu. Ne. To jsem úplně na poslední pozici, takže mě nikdo ze zadu nabral ani nemohl. No dobrý, takže... Já tady hodně failím. A to je dost, tak to je dost špatné. Pojďme na to. No. To není pěkné vůbec. Jo, tak super. Tento okruh mi absolutně nejde. A tady se teďka... No, výborně, projel jsem to. Ale přesně mi předjeli. Asi na... milisekundu jsem byl 18. Tak tomu to už nechávám, myslím, trošku motorečka. Toho využijem. A strounem si to tady trošku. Výborně, to jsem do něho trošku ťukl. No, dobrý, ok. Se mi to určitě pokazí. Jo, takže 20, ještě to je místo zase. No, já to jedu. No. Opravdu jsem je dojel, ale ne tak, jak jsem chtěl. Takže do závodu se... do dalšího šampionátu se asi nekvalifikuju. Ale... bude to těsné. Těsné. A mám... šampionát. No já už to nějak dojedu laxně. A bude to. Ano. Skutečně jsem neporazil žádného závodníka. Počkej, možná? Možná jo? Ne. Je moje poslední šance nějakým způsobem přede někoho. O, no se to povedlo, no ne. Ještě dobrý, počkej, předjeví tohoto, ne předjeví, no to je jedno. Že po našem snažení, opravdu velikém snažení, jsme skončili 20. Ke konci jsem přidal 4. A já bych se s vámi pro toto videjko chtěl rozloučit, pokud se vám líbilo a nebo chcete sledovat další videjka na mém kanále, tak dejte like a v druhém případě odběr a já se s vámi budu těšit u dalšího videjka. Čau.